Porsche 911 je 1430, jo? O těch Poršácích vždycky tvrdí, že jsou relativně pro civilní ježdění ještě docela akceptovat. Že mi slyší zadu ten motor? Jo. Ten správně hučí, co? To jo. Ale bychom roztrhli ten náš pětiválec, a který by to nedokázal, jo? Který že to spojíme doprava, no. Pojedeme po pravé straně tam, na konci se otočíme a po druhé straně zpátky, jo? Až pojedeme tam, tak já včas řeknu, když začít brzdit, jo? Takhle se vzem. Trošku tak. Můžeme, jo? Ještě to. Ještě, jedno chvíli pozad, úplně, tam to dám, tak, jo, no. Tak, jo, to trošku rovně. Tak, to je nějaký 250, tak otočíme se, tak. Už můžeme tady odsad, jo? Už můžeme startovat po druhé straně zpátky, jo? Tak, nebojte se toho, zašlápěte ten pedál dolů, tak, to je ono, drž toho tam. Já se bojím, i když jedu takovou tou stovkou. Je to kalup. Můžete, jo? Tak, můžeme, jo? Sešlápněte to až na podlahu, jenom držte to na drobně, to je ono, to je ono. To je odstřeší jakoby, jo? Můžeme tady odsaď už po druhé straně, jo? Nebojte se toho, zkuste 270. Usedni doprava, a to je ono, tak si dáme nohu spinu, tak brzdíme, tak to je ono. Ale tohle, ten závodník asi ten Tak Michale, zavírám ti dveře, jo? Čau, Es. Ty meziplyny jsou bombastický. Oni tady měli bílý, který měl předtím a potom prodali. Ba jo. Opři se.
Čeká, trvá to. No, jasně. Jo. Je to různě. Na té straně, jo? A to ještě není ohřátý, ono se to totiž nedá utrhnout na těch gumách, jo. To je dělaný prostě, aby se to neutrhlo, jo. S tím je to dělat nějaký smyky prostě. Ale to je ohřátý, jo.